Jsem na Lhotce a tamhle za mnou je kostelíček Panny Marie Královny míru. Moc pěkný kostelíček, ale možná dlouho tak pěkný nebude. Dobrý den, jmenuji se Bára Hrzánová a bydlím tady na Lhotce pár kroků od tohoto kostela. Je to kostel Panny Marie Královny míru. Místní farnost se rozhodla, že tento kostel přestaví a dostaví a plánuje se zde velkokapacitní farní centrum. Dobrý den. Kterému padne za oběť veškerá zeleň, která chrání nejen nás, ale všechny migrující ptáky a ostatní zvířata. Na tomto malém prostoru má vzniknout kromě farního centra 3 civilní byty pro pana faráře a pravděpodobně jeho hosty. A na tomto malém prostoru má vzniknout i 8 hlubokých, přes 100 metrů hlubokých tepelných vrtů. Čili já jako občan mám obavu o zeleň, o kostel a zároveň o spodní vodu. Prosím vás, naše skupina spoluobčanů a blízkých sousedů se snaží prohlásit tento kostel kulturní památkou, protože potom budeme mít jistotu, že na veškeré stavební práce budou dohlížet odborníci a široká veřejnost. Pokud vám není jedno, v čem žijete a v čem budou žít, v jakém prostředí vaše děti, prosím, podpořte nás. Děkuju.